v dnešním videu uvidíte. Driving a 4-car Focus, trying to make music to the girl, she hopeless. I found that bitch got a BF, man, I'm like TF, bitch, that's bogus. 6 on the wrist, that's sweet. I made that shit last week. Takže WhatsApp tady Room Size, vítám vás u dalšího videa. Nebyli jsme tady týden, protože jste olékovali minulý video. A dneska jdeme se radit v lokálu. A jdeme poštělit totální bomby, kámo, jsem tady po nějakým skurveným měsíci, tím pádem. Po měsíci, já bych řekl tak po roce roku. Takže, kámo, uvidíte bomby, jezdím furt stejně, samozřejmě největší legenda, kámo. Legendární duo Street Apart musí být. A jdem na to. Jo, jdem si honit dálky. Píčko. Hej, hodil trošku dobrý. Hej to. I made that shit last week. The man keep talking about all the girls that I leave this business to. Skirt, all that bad things when I converse. Burberry, she picked that purse. The stitch was worse, you need it worse. Weird, I made that shit last week. The man keep talking about all the girls that I leave this business to. Skirt, all that bad things when I converse. Burberry, she picked that purse. The stitch was worse, you need it worse. Frajer. No, pojď cerka. Dám něco na aprej. Okay. Pojď cerka. Pojď. Ne, hovno, tam je tam ten velký. Na druhý pokus! Teď, kámo, odjede bombu, protože on je prostě nejlepší, kámo, že jo? Že jo? Oj. Ty dáme do světlu. Já to dám s váma, kámo, protože kameramana tady jela.
Vilda. No jo. Yes. Jo. No jo. No, Serky, jak debil. Moje pičenko. No jo. Tam dali. No. Dobrý. Kámo, co to bylo? Dobrý. Změníme potom. OK, tohle je konec videa, doufám, že jste si ho užili, byl tady s náma Lukáš, neboli Stokarátovej, Runsize a malý Honzík. Dejte like, odběr a těšíme se na další. Čus. Jsme tady s Lukášem, vole. Jo, kamo. Berte perní? Ne, sranda, kámo. Počkej, máš tady něco bílýho. Ne, dobrý. Mějte se hezky. Kameraman. A víte co? Mějte se hezky a lízejte si cecky, brácho. Přesně, a no risk, no pussy. Přesně. Jestli A si nelízal silnější pes mrdá. A jestli si lízal pundu, tak dej like. Přesně. A taky, jestli nejsi paní nic, tak dej komentář. A jestli jsi panic, tak no zkrať asi. Přesně. Pozdrav. Čau. Focus, tryna make music, the girl, she hopeless. I found out